potkají se dva kámoši a ten jeden je takový ustaranej, no tak ten druhý se ho ptá: ty člověče, co ti je, co tě trápí? Ale poslední dobou se furt pochcávám. Cože? Pochcáváš, jo? No, ani mi nemluv. Prostě jako vždycky v noci, jako ve snu, za mnou přijde takový trpaslík a říká: chce se ti chcát, chce se ti chcát, chce se ti chcát. No, a já prostě se v tom snu pochčiju, no. Ty vole, na to musíš jít chytře, ne? Ty ve, tak jako, až za tebou přijde ten trpaslík, tak řekni, že už si chcel a on odejde. No, kámoši se potkají za týden a samozřejmě ten s tím problémem je hrozně nasranej. Ty vole, od tebe si tak ještě nikdy nechám poradit. A prosím tě, tak to mi teda vysvětli. Já jsem to přesně udělal tak, jak jsi mi řekl. Přišel trpaslík a říká: chce se ti chcát, chce se ti chcát. No a já mu na to odpovím: já už jsem chcel. Trpaslík se na mě podívá a říká: chce se ti srát, chce se ti srát.